Já jsem Tement. Já budu natáčet videa na YouTube. Asi jako v tomhle věku asi ne, ale potom budu, ale to. Já tady mám kolegyni, Páťu, čau. A my si budeme házet frisbee. Dej to na to. No, už my jsme to natáčeli 2krát, teďka to bude po třetí. Snad se nám to povede. Jako. A doufáme, že se vám toto video bude líbit. Jo, kdybyste to olajkovali, tak nebo odběry byste dávali, tak jsem za to vám moc vděčný. A moc krát vám za to děkuji. Jo. No a tak si jdem asi házet, ne? Abych to někam postavil, aby za prvý nespadlo. A jo? Aby to za prvý nespadlo. Tady to spadne. Teď jsem to chtěl dát na stůl. Ale nevím, jestli tady asi bude vidět úplný homo. Úplný homo je tam vidět. ale tak já to budu držet v ruce. My to vůbec neumíme. Chceš tam natáčet tebe? Chceš tam vidět? Já to hodil. Já jsem homo. Počkej, pojď. My to vůbec neumíme. Jako. To budu natáčet takhle. Ale tak, to nám nejde moc. To je vzduchem. Sorry, já jsem se nekoukal. Já bych už na to prděl. Bychom dělali něco jiného. Roztočíš mě a musím to držet pevně, ten telefon. Co tam je zas? Tak. Tohle je prvotřídní rychlost. What? What? Jsem takový ožralej. Neboj to, nic jsem nepil. No a mám ještě natáčet, nebo to mám nechat? No takže já si myslím, že pro tento díl by to bylo všechno. No a tak čau. Čau.